Ty blafy z internetu nekupuj. Pokud jsi člověkem, který si sám sebe váží, nejvyšší úctu chová k sobě, bude se ti dařit. Proto si i pro své tělo dopřej tu nejvyšší kvalitu zelených potravin a na blafy v podobě rozemletého sena se vykašli. Na trhu je však obrovské množství zelených ječmenů. Ovšem ty nejvytuněnější, ty nejlepší pro vaše tělo, jsou závislé na způsobu pěstování, na kvalitě půdy a na množství slunečního svitu. Chudá půda umožní vyrůst pouze neduživým rostlinkám s nízkým obsahem minerálů a dalších důležitých látek. Nedostatečná intenzita slunečního záření zase znamená nižší podíl chlorofilu, aktivních enzymů a jiných živin. Proto vždycky při nákupu potravních doplňků volte ty, o kterých víte, že kvalita je prvotřídní a sami za ní můžete dát ruku do ohně. Zdraví začíná ve vaší hlavě. Více informací na www.evabenek.com/green.